Nazdar lidi, já jsem Roman Štec a momentálně se nacházím v prostorách psychiatrické léčebny v Praze v Bohnicích. Ne, nezbláznil jsem se, probíhá tady akce, která se jmenuje Legendy. Je to již druhý ročník. Tato exhibice je zaměřena na automobily. K vidění jsou zde jak běžné silniční vozy, tak vozy speciální, závodní, různě upravované. Jsou zde vozy jak historické, tedy veteráni, tak i současné. Jsou zde i motorky, nákladní vozy, karavany a dokonce i simulátory vozidel. A na jeden takový simulátor se právě teď podíváme. No. Ale jako srozumíme jinýma autama. Kdyby jste k tomu něco řek. Ne, to je profesionální simulátor, používáme i profesionální software, to znamená Assetto Corsa nebo iRacing. Simulátor vyrábíme pro závodní jezdce nebo závodní týmy a de facto vytváříme i fyzikální modely dle telemetrických dat pro závodní týmy. Čili není to postavený na žádný běžně dostupný komerční technologii? Není, ale Assetto Corsa e-racing se dá koupit, nebo věnovat se tomu dá, je to i pro veřejnost software. Ale my ho upravujeme a děláme svoje módy. Jasně, já se spíš mířil k tomu, kdyby měl někdo PlayStationu, Xbox, tak ne. Tyhle ty, jasně, kluci PlayStationoví, tak určitě tady to nevyužijou, tady si spíš zajezdí ten, kdo umí reálně jezdit. Jasně. A ještě se zeptám, ten hardware ve spod, to znamená to křeslo, v tom jsou nějaký motory? Tam jsou, jasně, tam jsou elektrický motory, de facto jsou to takový akturátory 3, který dělají de facto jakoby částečně přetížení, umí vlastně simulovat i ztrátu zadní trakce, to znamená propust kol. Takže tak. Dobře. Já vám moc děkuji. Není zač. Thank you.
potom reagovat. Thank you.
že neznám ten okruh, že jsem z toho neměl takový počítat. Ale když jsem znám okruh, tak mi to třeba Brno, nebo to, to musí být brutální. Proč jste geniální? No bohu, kdo si ne, ale... Já to chci, vole. Fakt mazec. Vytvořili jste brutálního zloděje času a tvořiče radosti. Není čas na radost. Ty vole, fakt famózní. Škoda, že je tady Frota, to bych chtěl bych vidět tebe. Koho? Tady. No. Jakože. Ukaž nám, jak to vypadá, když chcete umět. Já podívejte se, když to někdo umí, no. Jo, to chci právě vidět. No, tak zase. Já mám boty. Skoč tam. Já mám boty, já mám tohle. To je jako to je motorsportový simulátor, myslím si, že to jakoby na opravdu jako na závodění. To je právě super úplně. No, je to fakt super, bomba. Vy jste tady na to koukal minulý rok, ale to nebylo vůbec svěřit. Já mám na nový člověk, který naježděno strašně kol. Tisíc. No, dobrý vědět. Reálně. Tady tím pádem taky jsou takhle. A s čím? S ketem nejvíc.